Takže vás zdravím tady u dnešního videa dnes, jak můžete vidět, jsem tady já Vojtěz. Dneska tady natočím další videjko, kde budu ukazovat jídlo na oslavu, přátelé, protože jsme tohleto netočili, myslím, že to by bylo zajímavý. Tak se jdem podívat na jídlo, přátelé, a jak to já komentuju, přátelé. Tady vidíme jednoduchá na oslavu jednohubky, krásný, slaný, prostě jednohubky, krásně nazdobený, tady si někdo prostě takhle krásně vyhrál. Myslím si, že na tom není nic těžkého. Pak tady máme, přátelé, další, tady taky obložená mísa, jo, chlebíčky, i když dneska ty chlebíčky stojí dost, přátelé. Já si myslím, že jako chlebíček je docela dost drahý, přátelé. Takže si myslím, že pěkný. Tipy na narozeniny občerstvení. O, narozeninové občerstvení tady máme. No, krásný. Někdo si tady dělá mini burgery, přátelé. Tohle, kdyby mi tady naservírovali takhle na vůbec na narozeniny, třeba na kulatiny, tak bych byl rád. Ale nic na tom není, že jo, samozřejmě. No, přátelé, jdeme dále. Krásný. Když člověk má narozeniny, má to jednou za rok, že jo, tak prostě je to krásný na oslavu, nebo na jakoukoliv oslavu, samozřejmě. Nemusí být, ale spíš většinou na narozeniny, jo, nebo na příležitost, nebo kdo má rád svatbu. Jo, to můžeme příští videu třeba říct o té svatbě, třeba, nebo se podívat na svatební věci, co a jak, co by vás třeba mohlo zajímat. Tady taky krásný párek v rohlíku, malý páreček v rohlíku, krásný, úžasný, jo. Tady máme pak další. O, řízečky, ty miluju řízečky. To ale vypadá, jak kdyby to bylo tyjo, oslava narozenin. Přátelé, kdo tohle to může přát takhle krásně, jak je tyjo. Já bych na tuhle oslavu, kdybych měl kulatiny, co já bych si přál? Přál bych, aby tam bylo takovýhle jídlo, přátelé. A nevím, jak to teda bude v těch kulatinách ve 30, teda. To 30, jo, už mi bude. To bude z pár let ještě, ale přátelé, je mi 24, takže jo, že ještě do 30 mám v pohodě klídek. Takže v pohodě. Připravte si doma. O, to je úplně krásný. Dal bych si. Hamburgery. Dělají mi chutě tady, sakra. Dělají mi chutě. O, šneci. Jsou taky dobré ty šneci, si myslím. Ňam, ňam. Na oslavu určitě dobrý. Tak se mějte, užívejte zbytek dne. Dneska jsem vám to tady chtěl ukázat, co se dělá na oslavu, a budu se těšit na další video. Zatím se mějte a ahoj!